Koupili jsme si pařenici s toastem a s brusinkovou omáčkou. Tady s Verunkou jdeme už do auta. Jak si ti líbili kravaře? Dobrý. Jo? Každopádně my to ochutnáme a dáme vědět, jestli nám chutnalo. Takže v autě to vyzkoušíme. Už je to teďka teplé, vypadá to nádherně. A snad bude dobrá i ochutnávka, snad to jí dobře chutná, takže zatím se mějte. Tak už se tady nacházíme v mém autě, každopádně máme tady pařenici, je to slovenský sýr původem a já to teda vyzkouším, jestli to mají dobré tam v tom stánku. Plno brusinek, ty vole, to se musí uznat. To je celozrnné, jestli tak dobře vidím. Každopádně to vypadá fakt nádherně a i dobře to chutná. Takže kdo bude mít chuť, tak jako já po odpolení, který jsem si tu zajel jenom na hodinku a půl, dobře jsme se bavili. A takže kdo bude mít chuť na takovou jednohubku, jako kdyby, takže určitě doporučujeme se tam zajít, mají to opravdu dost dobré. Takže stanek se sýrama a všelijakýma syrovými dobrotama, specialitama, takže určitě se tam zajděte. A my se s váma loučíme, my jedeme pokračovat dál na další akce. Mějte se.